V neděli 15. října 2023 se uskutečnil v centru Havířova 8. ročník silničního běhu Havířovská desítka 2023. Registrace účastníků probíhala na náměstí Republiky od samého rána, kde byl start i cíl každého běhu. Jako první přišli na řadu tři běhy kategorie dětí, takzvaný Pegres rodinný běh. Byla radost se dívat na malé běžce a mnohdy současně i na jejich rodiče. Po krátké přehánce s kroupami vylezlo dokonce sluníčko, bylo sice chladno, ale závody dostali tu pravou atmosféru. Běhu na 5 kilometrů memoriálu Manfreda Kosla se účastnila více než stovka běžců. Nejrychlejší byl Václav Valošek z domácí atletiky Havířov, mezi ženami celkově na 6. místě Veronika Hrachovinová. Pravé poledne pak odstartoval náměstek primátora Ondřej Baránek a hlavní závod na 10 kilometrů, dva městské okruhy. Přes 300 dospělých běžců se vydalo na trať povzbuzováno stovkami přihlížejících diváků. Současně s tímto během se běžela štafeta 4x2,5 kilometru a prvně také firemní štafeta. Postupně kilometr za kilometrem si budoval náskok Bogdan Semenovic z Ukrajiny, aby nakonec zvítězil v novém traťovém rekordu 29 minut 41 sekund. Druhý doběhl s 20-sekundovou ztrátou reprezentant Jiří Homoláč. Mezi ženami byla nejrychlejší, celkově osmá, Natalia Semenovič, rovněž z Ukrajiny. Nejrychlejší štafetou byli mechatronici z Karviné. Ve firemních štafetách zvítězila štafeta Pegres Beskyd Natural Team. Havířovští bočisté obdrželi všech na pěkných 155 tisíc korun a náměstek primátora pro sport Daniel Vachtarčík předal všem ceny a odměny. Takže rekordy zůstávají na Ukrajině.